Dneska až přes ty housiska a trošku jako zarostlost, byť ostříhanej jsem, tak vám nebudu ukazovat sebe, ale podíváme se na ROG myšky a hlavně na jejich funkci, jak u nich vyměnit samotný spínače, protože to je jedna z domén, která zvyšuje životnost a takovou tu hodnotu samotných myší. ROG moderní myšky to nabízejí všechny a my si to ukážeme na příkladu ROG čakramky. Já tu mám, jak jsem zmiňoval, ROG Chakram. Můžete mít klidně Gladius 3 nebo samotnou Keris Wireless, Pugio 2, dokonce i Gladius 2 Origin by to mělo umět a ještě více myší, jako je třeba Spata X, dokonce i stará Spata. Ale je dobré si vytáhnout eventuálně manuál a každá myš to může mít trošičku jinak, ten postup. Proto je dobrý se na tu myš pořádně podívat, jelikož někdy, jako jsou třeba gladiusky nebo samotná spata, musíte odšroubovat prvně 4 šroubky ze spoda těla myšky, ale spata má přístup přímo z vrchu, nejjednodušší, a taky v balení potom samotný myši nalezneme příslušenství, kde jsou náhradní spínače, ať už to jsou omrony, optomechanicky, a nebo pokud to jsou čistě mechanicky ROG switche, který jsou například u spaty, jako už v tom přídavném balení. My se podíváme teďka na výměnu spínačů na tyhle ty čakramce. Měla by se tam nacházet pinzetka, měla by se tam nacházet samotný náhradní spínače, u jiných myš to může třeba v sáčku, opravdu závisí na tom, který konkrétní ROG produkt myši máte. Jak můžete vidět, tak já tady mám přímo japonské spínače typu Omron, zde vidíte jejich označení D2F -01F, můžete si to vyhledat přímo na Google. Jejich specifikace jsou to 3 piny, které jsou kompatibilní s ROG vlastně Switch Able Socketem, který se nachází tady potom pod samotnými tlačítky. U Chakramu je opravdu ta výměna ideální, protože má magneticky odnímatelný vršek, tím získáme lehčej přístup přímo tady potom i k té samotné myšce. Jedna už je venku a ta druhá malinko půjde hůř, tady se to můžeme jenom podívat, jak to vypadá, že ta samotná čakramka je takový poloprůhledný tvrzený plast, což se mi jakoby designově líbí, byť to je jenom designová vložka. A ještě tohoto druhou mršku a už je taky venku. Tak tady vidíte ty silný kontaktní magnety i z tyhle strany a tady potom, jak to cvaká, tak to je vlastně ten switch k tomu uchycení. Ale my se podíváme už na samotný spínače, které se nacházejí tadyhle vlastně dole. A k jejich výměně nebo k tomu otevření soketu využijeme taky samozřejmě potom tuhletu věcičku alias pinzeta na ty samotné spínače. A jak na to. Tak jednou rukou jsem to nedokázal, ale zkusím vám to alespoň popsat. To znamená, že vy využijete tyhle ty pinzetky, chytnete takhle ze zhora ten samotný soket a mírnou silou vytáhnete. Ale musíte samozřejmě si držet i myšku, abyste netáhli i myš nahoru. A poté vlastně vytáhnete ten původní soket, jak vidíte. Je to D2FC-F blablabla, čili trošičku jiný typ spínače. U některých můžete tam mít právě už zmíněný ROG mechanický spínače a měly být vlastně kompatibilní s tím soketem, který se nachází takhle u myšky. Vy se na ní můžete podívat aspoň takhle trošičku v detailu a následně si usadíme ten nový switch. Tady je vlastně už ten nový kousek. Dejte si pozor na orientaci. To znamená, že vlastně tohoto označení, takový ten kontaktník spínací, tak samozřejmě by mělo být na té vzdálenější straně, což můžeme vidět ještě u toho původního, jak tady je osazený. A znovu chytneme ho pincetou a zastrčíme do soketu. Tak můžeme tam už dát i rukou, pokud se trošku šikovní, tak byste se tam měli dostat na to nasazení i rukou.
Můžeme vidět, že tam jakoby sedí, že pasuje z vrchu a pak už stačí jenom ho doklapnout, docvaknout a je tam. A pak nezbývá nic jiného, než zpátky nasadit kryty. Ty spínače samotný mají jinou charakteristiku odezvy a eventuální síly stisku. To si však musíte zjistit dle právě třeba označení toho samotného spínače. Můžu vám pouze říct, že třeba ROG spínače, které jsou relativně novinkou, pokud se nemýlím, tak od ROG Gladius 3, čili cca rok zpátky, tak mají téměř nulovou odezvu, mají takový mechaničtější feeling. Optický vlastně spínače, jaký používá zase Omron, tak jsou věřím dobou. Určitě záleží hlavně na těch lidech, komu co sedí, ale je to podle mě dobrý bonus. Eventuálně můžete udělat tohletu kombinaci, že použijete jeden spínač takovej a druhý makovej. Zase můžete mít pro nějaké specifické účely. To už bude záviset vyloženě na vás, na uživatelích. Ale doufám, že jste pochopili z tohle toho, jak ty spínače vyměnit. Znovu jenom podotýkám, u každý ROG myšky je odemčení nebo přístup k spínačům trošičku jiný. Čili ty, které nemají magnetický způsob uchycování konstrukce, jako má čakramka, tak většinou budete muset nejprve uvolnit šroubky, které se nacházejí na spodní straně pod takovýma gumovými vložkama. Což například je, takže se podíváme na tuhle tu myš, tak tady vidíme vlastně přímo na té spatě čtyři takové gumové vložky, které prvně odstraníme, odšrubujeme šroubováček miniaturní i součástí balení a pak dostaneme přístup k tomu, že můžeme vlastně odejmout tu vrchní konstrukci myši a mít tak přístup k samotným soketům pro spínače.